krásný dobrý den, dámy a pánové, a vítám vás tady u hry jménem Interrande, film, co se dá hrát. A já dneska zbalím nádhernou holku v baru, takže mi držte palce, ať se mi to povede, ať se na mě nevysere, jako to je v mým normálním, reálném životě. Takže už se pustíme do samotné hry. Takže vidíte, že jsme na nějaké diskotéce. Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval? Ha, chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Dám si kolu, brácho. Kolu? Ty končíš s chlastem? No, tak ženskou nejlíp zbalíš střízlivej. Hlavně opilou. Přesně tak. A kdo to neví, je hlupák. Tak která to bude dneska? No to je ona. To je ta moje. O, jaké má krásné kaštanové oči. Pešná teta. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Prý teta, to je hovaďák. To je hovaďák. Na ramínko ti šáhnem, kočko. Ahoj. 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 Dobrý. A dá? Hezky se směješ. A to je pravda. Že se usmívám. Jo, přesně tohle myslím. A co čekáš, že se teďka stane? No teď se budem bavit. Tak jo. No pojď, dáme si něco. Máme v klubu. Pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Nechám výběr na tobě, Dano. Na co máš chuť? Já. Tak já vím, co si dám. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku, aby tě to s ním líp utíkalo. Ne, dík. Mím to zase tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestál. Ale nepovídej. Děcka. Ale nepovídej. Cheers. Pojď si sednout. Počkej. To máš jako připravený předem? Samozřejmě. Mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mi zatáhneš na zákupku. Přijde, nepřijde, to záleží asi. Hmm. Tak. Já budu takový neutrální. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. Abych jí nevyplašil lasičku. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Povídání o rodičích, nuklování na kanapy? Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pouze. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat co. Budem si s tebou povídat. Já vlastně pracuju. Kliknu ti na pusu. No to máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. A nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. Takže novinářka. O čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Tak třeba si uděláme srandu tamhle. Co myslíš, že mluví? Ty dva. Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá. Ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš nějakou co? Mladou? Nějakou? Jo. Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Klídek. Tu. Jak se jí tam líbí. Ale že by holky chodily na diskotéku sami? To se mi nechce věřit. Co je? Šup, na ručičku ti šáhnu. No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? To je hloupá otázka. To je ale hloupá otázka. Hele, buď řeknu, že nějakou máma ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a můžu vypadat jak nějaký chudáček. Tak radši vyber ty. Provenil si. Kam jdeš? Já chci s tebou. Neodcházej. Ona odešla. Aha, mám další. Mocík můj, ty jsi mi mě zavolal, odkdy jsme se rozišli. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Aha, ty jsi nějaká moje bejvalka. Tak jsi konečně prestal hledat tu svoju pravu. Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Asi jo, já ti nechci, bude mi to vadit. Ano, bude. Ale kdyby jsem ti povedala, že mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej? To bych tě teda neopravil a vypadně. Ne, to bych tě teda neopravil. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic v tobě necítim.
Takže se můžeš nafučet a vypadnout. Tak. Běž. Tohle to mi jde dobře. Odpuzování holek. Nebudem tancovat? No jasně. Takže ona se mi vrátila. Dana se mi vrátila. Jupí. Teď budem tancovat. Tancujte se mnou, lidi. Já jsem na to neklik. Já jsem na to zapomněl kliknout. Ne, ona mě uteče. Neumím tancovat. Hop. Tu, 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 tu. Strašně mi to pixeluje, lidi. Taky on to tak pixeluje. Jak to rozjela Dana, ta už mě miluje, ta už je moje, to mi neříkejte, že ta ještě něco můžu posrat teď. Když se tak krásně baví a směje. Na já. Tak jo. Tak jo. Já si to pro věci. Tak fajn. Vího. A narazila to se na kámen. Ještě jsem neskončil. Ještě jsem neskončil, přesně tak. Tak nejhorším to přijít zapít. Tak můžeme jít. A už jsme venku. Ona se mnou šla ven, tak to je na dobré cestě. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. To je někde na Letné, si myslím, v Praze. Tohle. Svíčky, jsem si říkal, na co je beru. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Přiťuknem si, tak, co by bylo dál. Tak, naštěstí hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. Mňam, mňam, červené víno. Bych si docela dal. Pusinka. Neblbni. Ujede mi autobus. Ne. Ne, já jsem to neměl dělat. Jak ještě? Ráno mám u závěr. Já jsem to neměl dělat. Tohle by nehledal. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. No tak ale to já nejsem to přesně. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Tak si běž. Ach jo. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Takže ještě je šance. Já mám ještě šanci. Ona mi dala druhou šanci. No to je super. Holky, měli byste dávat druhý šance. Dáme si toto? Dobrý večer. Dobrý večer. Pizzu prosím. Kolik si jí vydáte? Já nechci, dík. Ona nechce, tak já si dám jeden. Jeden kousek prosím. Když nechce, tak nechce, no. Asi jí nedivím. Jaký to máš? Dej ochutnat. Chceš? Mhm. Mňamí. Dobré, že? Tak jdem. To je romantika, to se mi líbí. Já ji skoro mám, no je. Za chvíli budeš jen má, jen má. Kdo to je? Kdo to je? To je Fielda ze základky. Známe se léta. Darec. A kdo je tohle? To je sympatiák Filma. To je Dana. Dana, tohle je Filip. Musíš být výjimečná. Obvykle si jména nepamatuje. To je kokot. A co vy dva spolu máte? Zatím nic? Nic, ale je to na dobrý cestě. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. To je kokot ten Fielda. Čau Fielda, měj se, vole. Rád tě uvidím. Pověš něco o tom článku? To je složitý. V pohodě, mám čas. Dáme si kávičku.
Porsche stopuješ, jo? Porsche stopovala, mrcha. Jo. Obalení. Téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková prosláklá romantika je jediný, co mi vyznali. To je fakt, to je škoda. Je, ona se ke mně přitulila. To je otázka času. Je. Času. Kolik je hodin? Půlnoc, kolik ti to jede? Celou. Zdrháme. Musíš to stihnout, děvče. Ráno máš u závěrky. Nemáš chodit na diskotéky, když máš ráno vole vstávat do práce. Přejdeme na červenou. Doprava. Doprava. Jsme tu z druhé strany. Kde se to nějak obejít? Ježišmarja, asi přes stěnu polezeme, jo? Ale my to přelezeme. Fakt, jo. Jsem plácl jen tak. Oni to fakt budou přelejzat. Pomůžem ti, no jasně. Pojď. Ona to nestihla. Ježíš Maria, promiň, Dano. Já jsem nechtěl. Teď sám chtěl. Kde bydlíš? Daleko. No tak to je výborný. To mám radost, opravdu. Máme ještě spoustu času na sebe. A nechceš to napsat tady? Pomůžu ti. Ne, ne. Já jsem jí opravdu zbalil. Dámy a pánové, takhle, takže tohle z toho bylo interande a já jsem ještě v životě neviděl, jak to prostě skončí. Tak to je fajn, jsme spolu, mě to úplně zahřálo u srdíčka. Tak jo, dámy a pánové, strašně moc děkuji, že jste teď tohleto video zhlédli, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak mi určitě zanechte nějaký komentář nebo nějaký palec nahoru, dolů. 94%, co jsem udělal špatně? No nic, mějte se krásně, čau!